Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování z mýho hraní Call of Duty 4. Minule jsem sliboval, že bude další díl s Tomem, ale ještě hraju předtím, abych pěkně hrál. Teďka tady hraju proti dvou padesátkám, nějaký tenhle ten mod klasický. A nejdřív jsem hrál s tím jedním slabším, jakoby, a pak přišel k němu, protože to jsou evidentně dva kámoši. No, ale jakože by mě nějak extra dávali. Jako jo, dávají mě, jsou to 55, jo. Ale to vtipný, jako no. Já tyhle ty mapy vůbec neznám, to je samozřejmě můj největší problém, protože oni se tady různě pobíhají a dělají různý hovadinky. A tady se hlavně budeme hrozně dlouho hledat, jako. Podle mě. To bude asi takový nudě celkem. I když tohle tu mapu si pamatuju, že jsem hrával. Ale já jsem hrával si všechny, ale... Ty bláho. Ale samozřejmě si to vůbec nepamatuju. To byl ten granátomet docela dobrý, bych řekl. To vždycky šlehnu tam, kde je potřeba, že? Tak. Ok, je smrtelný, ne? A nemůžu moc mluvit, protože bych pak moc neslyšel to, co se kolem mě děje. Jsou dva, jo. A teď si drbu ruku, tak běda, jestli mě zase střelej. Dá se hodit někde od spoda, ne? Dobře, on. Já vůbec nevím, v kterém baráku jsem to byl, takže já jsem úplně v háji. A vůbec jako nevím, kde mám hledat, no. Spíš, že mám X-ray vision. No jo, jasně, 10 challengeů. Teda, lala. Já jako, když je neuvidím klasicky, tak prostě si ji vemu, že? Hrozná taktika tady. Jako nevím, podle mě, když jsou to 55, tak bych tam měl být furt mrtvej, jako permanentně. Vůbec nevím, kde jsou, jako no, což je samozřejmě, oni taky nevidí, kde já jsem, ale... Tady asi nebudou. Tady jsem moc asi mimo, já to opravdu neznám, opravdu netuším. Už vím, kde je. O, dobře on. Má těžký kulomet asi. A jo, tamhle vidím smrt, takže aspoň vím, kam mám jít. Tak. Nevím, nevím, kudy mám jít. Melouny typu určitě rozstřelit, ale... Dá se tam vlíst? Jo.
Tak pojď. To je hajzl. A zrovna jsem se otočil tak blbě, že jsem nemohl prostě přemýšlet z druhou stranu. Ho, ho, ho. Oh, on byl tady takhle, aha. No tak to jo. Mají tu UAVčko a já jsem v háji, že jo? To jsem úplně bez šance prostě, no. Karmák z druhé strany. Trošku. A to mě zabíjí. Jo, ten bra. Já jsem byl právě s tím bohem. No to jsem si měl zjít příště laserový zaměřování tady. No red dot. Drbu se. Dobrý. Ty já to vůbec to neznám, no. Tak, tady jdeme nahoru. Tak to byla trošku lama, že? Bych si ji vzal? A já si ji zkusím. Co? A, to je vidět, že to tady prostě znají dobře, no. Jsem jako vylamil, no. Ha. Běžím. Tak, tady vylezeme nahoru. 60 ku 50, já si myslím, že to není tak strašný. Tady asi kempit nemusím. Jsou furt dva. Byl tam někde v tom baráku. Nevystrkoval tam hlavu. Hrozné maso. Tady jsou schody. Tady nic. Tady nic. Já nevím, no. Já jsem mu tu úplně padinu. Není špatná. To je kempa, no to ne. Že nemají tu UAVčku. Je potřeba zase vymlátit. Mají tři smrti, no. Ten jeden už ho asi má, teda. Tyjo, to on tam furt kempí, ne? To je hrozný kempa, tyjo, to je strašný. To vůbec nenapadlo, by tam mohl být znova, jako, tyjo. To je tak suchý.
To je někde tady, jo. Si takhle vylezu. No, dám, ale kde to jsem zase? We are losing this battle. Ale někde jsem. No. Ne, já nevím. Tak kde vyleze? Jo, tak kde je? Hezké, no hezké, hezké. Vůbec někde tam byla, někde za tím oknem. Samozřejmě. Je to nějaký moc taktický teďka, ty, měli bychom víc střílet. Umři! No, proto. Tady je totiž hrozně možností, jak se skrýt kde, prostě různě. Neštěstí. Ha. To je, zrovna, prostě se mě musel všimnout, tyjo. Hambář jeden. Zastáme někde. Tady plentě, on zase bude někde ve okně, ne? Určitě lama. To je hrozně blbý, když jsou dva, no. To se prostě dá nějak taktizovat, ale takhle to prostě... K ničemu, že? A kde oni jsou, no? To je prostě těžký. Tak, to bylo hezký. Oh, já jsem se lek. Bude strašně, ale. Je tam vběhnul. Oh, škoda, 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 tyjo.
A počkat, Tom. Čus, pařím, natáčím. Čau, čau. Můžeš se ke mně připojit, kámo, dostávej na kotel, ty. Prohrávám jenom 110 ku 10 a to hrajou proti dvou zase. Teřinku, já tady nejdřív naskočím, aby mi naskočil telefon. Jo, jo. Já mám úplně totálně vybitej, úplně komplet. Hmm. Jak jsem někam napsal, tak jsem se to chtěl přečíst a okamžitě to spadlo. Telefon? No, telefon, no. Já jsem na telefonu celou dobu. Ty bláho. My jsme někde tamhle, já vůbec nevím kde. Hrám takovou blbou mapu, já si pí pamatuju, že jsem jí hrál, ale vůbec samozřejmě nepamatuju, jak to tady v ní vypadá. Třinka. Ještě. OMG, proč jsem se nekoukl na druhou stranu? OMG gamer, proč? Jo, mluvte si tam. Teď budu mít někde furt... ty kráso. Ten tam bude mít někde nějakou schovku, ty jo, a furt bude v té blbý schovce. Já ještě uvidím nákup. Jo, jo. Oh my god. To je hrozný bordel, že? Zase bude jde kempit, ne? Už jo, nadechni se pěkně. Prolezem to tudy. No na to, že mě teďka tak zase hrozně vypráskali, tak teďka dobrý. Kdybych měl tu lepší optiku, to bylo možná lepší. Já jsem koukal na tam ty a ty byly úplně stejně jako dramáčky. Asi bude se tomu dražší. Dramáčky. A večer jsem. Tak kde jsou, kde jsou, kde jsou, kde jsou? Kde ty být? Bude konec za chvíli mapy. Já vůbec nevím, kde jsou. Že to je prostě trapný, tyjo, tohle. Remíza. Hlavně mi to nepodělej. Kde, kde, mi ukaž. Asi jist pěkně. Dobře on, dobře on, dobře on.
Tak to bylo hustý, no, to byla docela zajímavá hra tohle. A 20 minut? Tak jo. Dobrý, takže jasný, že příští hra bude s Tomem a ahoj.